A je to opět tady. Pat a Mat přichází tentokrát ve zcela nových kutilských trampotách. A jako obvykle, nejdříve přicházejí do kina. Jaká nová dobrodružství a nové kutilské příběhy čekají na Pata a Mata tentokrát? Jakou lest vymyslí na zloděje, který jim krade jablka ze stromu? Mít auto hadicí? To není nic pro Pata a Mata. Raději si postaví automyčku. Palačinky jsou dobrota, ale to otáčení na pánvi, to je pro kutily ta správná výzva. A co teprve, když si z dronů vyrobí nový létající stroj. Závěje popcornu a gejzíry moštů v další sérii nápadů, katastrof a originálních řešení. Pro kutily není žádná komplikace překážkou a žádná výzva dostatečně velká. Pat a Mat přináší zábavu na ostří šroubováku a legraci, až se hřebiky budou prohýbat. Doma to raději nezkoušejte. Pat a Mat kutilské trampoty. V kinech od 5. prosince. Přijďte nebo uvidíte, nebo vlastně neuvidíte.